Takže ahoj, lidi, dneska jsem tady nic nepřipravil. Takže to bude. Úplný to. Tady musím takhle skládat teď ke všemu. Však kdyby bylo někdo vidět něco, co by mě odhalilo, tak určitě musíte počkat, protože Kuba je líný lano, který nedokáže připravit věci před videem a musí to dělat ve videu. Nula. A ji budu nastavovat, až se to nastavím na mě. Dneska to bude reakce na mýho kamaráda Fandu, on to žil taky natočit před chvilkou, jsme volali přes Viber, no, tak jdeme se na to podívat. První budou se to pustí docela na hlas. Že to má tady takhle z kraje, že to má udělaný u toho prvního videa a to tady to světlo, to okno a Fandovou vlasy jste tam mohli vidět. Byly Fandovy vlasy. No, ale to může mít každý rozcuchaný hráč Robloxu. Jak dlouho tam budeš nastavovat ty vlasy, Fando? Jste viděl, jak já jsem tohle... Nemám průk. To dnes odebírám, protože... Hele, kdo jsi, člověk? Proč? Ne, Minecraft. Okno... Je minus to okno a ten hlas je plus veliký. No. Malý děcka. Žem, proč mi dáme na to video dislike? You play Roblox, you talk? To mi něco nepřipomíná. To je nějaký... Já mám virtuální realitu! Počkej! Jaký máš virtuální realitu? My milujeme play Minecraft. Pai,
Takže zase tady mám bordel, ty vole. No, takže se podíváme, jestli to je legenda nebo... Hej, vražo! Ne to ty hajzle! No to je máš a bojáme! A vrátím ho na svůj místo. Co to zastavil? Jsem takový. Tak jdeme se podívat na jeho nejnovější video. Takový. Policie, střílejte, policie, střílejte. Co to je, Michael? Co to je? Prosím, to ne. No dobře, lidi, pro tohle video by to bylo všechno a zatím čau.